Dušane, řekni nám něco. No řekni. Řekni ahoj, Dušane. Dušane. Jseš rád, že jsi venku? Nelekej se. Neboj. Jsi s námi, duší. Dušane. Zavři pusu, no. Koukáš do břízy. Nekoukej takhle nahoru. Ale jedou nákladňáky. Prašule. Tady jsme. Tady jsme. Dušané. Dušané. Dušo. Dobrý. Hele, motorka. Slyšíš? Motorku slyšíš, jo. Prácho, řekni nám něco. Co je? Trochu na křivou. Já sedí asi, on se podsunul, no. Už půjdeme domů, veď, už bude půl šestý. On si lehne na bok. Veď? Ježiš, to hovno. To by se vešlo tady do tu díry. No, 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 no. Dušo. Nezlob se. Čubis. Čubi, jubi. Ale děda něco má. Dušané. Ona si s ním takhle hrála včera, tady takový větší a potom ho si hrála. Dušané, pověs nám něco. Řekni, hele. Bracha.